Takže čus lidi, já jsem Monster a vítám vás u dalšího videa. Dneska tady jsem sám, no jsem tady za videem, akorát že jsem se koukal na videa a zahrajeme si na Survival, který jsme nejprve začali. Takže dneska bych chtěl těžit. Nehrál jsem mimo kameru, ale budu hrát tak kameru, aby jak třeba postavit nebo tady něco lepší. To bude no, to zkusí připojit. Takže minulý díl jsem byl sám. Protože to video nějak nešlo. Teď mu to půjde, teď mu to už jde, že jo? Ať rozhodnou diváci. Takže rozhodněte, jestli máme bydlet spolu nebo ne. Jestli máme bydlet spolu nebo ne. A minulý video jsem vydal včera, protože já už dlouho nenatáčel, takže teď chci zase jako začít hodně natáčet. No. Ne, uhlí právě, že nemám. Samý koble. Jo, takže já nevím, co jako moc říkat. Takže promiňte, že někdy jako nebudu někdy něco říkat. A já už mám docela i hlad. Ne, nebyla. Zatím ještě nebyla noc. Ale měli bychom si už dodělat barák, než bude noc právě, že? Takže nezapomeňte napsat teda do těch komentářů, jestli by se neměl vidět Davidem nebo rozhodněte. A prostě tak, já nevím, co moc máš? To se bude hodit na půl. Ale, pardon. Akorát, že já mám u sebe 3 stejky a 1 maso. No a už začíná noc. Teď jenom narychle dělám takhle z barák. Tohle to nebude náš barák. Potom si uděláme ještě další. Uděláme si určitě nový barák. Ne, tak to nebude mít. Pojď rychle domů. Vykraftím dveře. Osvětli to tady nějak. Jo. Pavouk. Ne, nechceš ven. Tak zaprém koblem. Co?
Jo, takže dej do první pece a do druhý uhlí. Já to vypejkám maso. Ještě do první teda. Já mám ještě jednu. Mhm. Teď nevím, co dělat. Asi bude konec video. Tak když noc a my máme různé věci. Tak za chvilku bude konec videa. Dovolím. Jo. Takže tady máme. Vidím creepera. Takže tohle asi bude konec videa. Já se s váma loučím. Jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, po případě odběr. Já se s vámi loučím a čusák. Ahoj.